Ahoj děti, podíváme se na stranu 46, je nadepsána konstrukce trojuhelníku. Prohlížím si úvodní žlutý rámeček a ten je přes celou stránku. Takže se bude opravdu asi jednat o náročnou konstrukci, takže se podívám na video konstrukce trojuhelníku a všechno si podrobně vysvětlíme. Takže zadání. Narýsujeme trojuhelník ABC. O délce stran délka strany AB rovná se 30 mm, délka strany BC rovná se 20 mm, délka strany CA rovná se 15 mm. Takže víme ze zadání, že máme rýsovat trojuhelník a známe délky všech jeho tří stran. Nakreslíme náčrtek. Náčrtek kreslíme od ruky tuškou. Víme, že se jedná o trojuhelník, ale také víme, že se jedná o trojuhelník ABC, proto pojmenujeme vrcholy vrchol A, vrchol v, B, vrchol C a známe délky stran. Takže délka strany AB rovná se 30 mm, přeneseme tuhle informaci do náčrtku. Délka strany BC rovná se 20 mm, i tohle přeneseme do náčrtku. No a délka strany CA 15 mm zapíšeme také ke straně CA. Máme náčrtek a můžeme se pustit do rýsování. Narýsujeme úsečku AB. Délka úsečky AB rovná se 30 mm. Je to jedna z těch tří stran. Musíme někde začít. Takže krajní bod A, 0 přiložená 30 mm, to se rovná 3 cm, takže krajní bod B. No a máme první stranu trojuhelníka. Okolo bodu A opíšeme kružnici K o poloměru 15 mm. Víme, že bod C je od bodu A vzdálen 15 mm, musí tedy ležet na této kružnici. Ano, hledáme bod vzdálený 15 mm od bodu A a to jsou všechny body na kružnici K s poloměrem 15 mm. Okolo bodu B opíšeme kružnici M o poloměru 20 mm. Víme, že bod C je od bodu B vzdálen 20 mm. Musí tedy ležet i na této kružnici. Takže hledáme ještě vzdálené body 20 mm od bodu B a zase leží na kružnici s poloměrem 20 mm. Tam, kde se kružnice protnuly, leží hledaný bod C bod je od bodu A vzdálen 15 mm a od bodu B 20 mm. Vidíme, že vznikly dva takové body C1 a C2. Spojíme je z body A a B a sestrojíme tak trojúhelníky. Jsou dva, jeden s vrcholem C1 a druhý s vrcholem C2. protože jsou oba trojuhelníky stejné, schodné, stačí nám narýsovat pouze jeden z nich. Takže si to zkusíme ještě jednou a budeme rýsovat pouze jeden. Takže začali jsme úsečkou, čili stranou AB o délce 30 mm. Máme úsečku AB. Když budeme rýsovat jen jeden trojuhelník, použijeme pouze části kružnic. Takže nejdříve hledáme ty body, které jsou od bodu A vzdáleny 15 mm, použijeme část kružnice, kružnice K, která má poloměr 15 mm, a také hledáme body, které jsou vzdáleny 20 mm od bodu B, a ty leží na kružnici se středem B a poloměrem 20 mm, a zase nám stačí jenom část kružnice M. A. Tady je průsečík C. To je bod C, to je tento vrchol, čili tato strana 15 mm, tato 20 No a je narýsován trojúhelník ABC, přesně pod těch, podle toho zadání. Tak, no. A opakováním je matka moudrosti. Čili jak jsme začali? Nejdříve jsme nakreslili náčrtek, přenesli jsme tam všechno, co jsme věděli, jak se jmenují vrcholy. Délky stran. Co potom? Potom jsme začali rýsovat jednu ze stran, a v našem případě to byla strana AB, a má délku 30 mm. Takže máme jednu stranu, a teď budeme hledat ten vrchol, ten vrchol C, co nám zbývá. Víme o něm, že musí ležet 15 mm od bodu A. Takže my jsme narýsovali kružnici, která má poloměr těch 15 mm a ta kružnice má střed v bodě A. Potom jsme narýsovali ještě jednu kružnici, protože jsme věděli, že bod C leží také 20 mm od bodu B, takže ta druhá kružnice M má poloměr 20 mm a tyhle dvě kružnice se nám protnuly. Tady jsou dva průsečíky, ale my můžeme použít jenom části kružnic a získáme jenom jeden průsečík. No a když jsme ty průsečíky pojmenovali C1, C2, tak vznikly dva trojuhelníky. No a my, co rýsujeme jenom jeden, tak nám vzniknul jenom jeden průsečík a ten jsme pojmenovali C a je hotový celý trojuhelník ABC. Takže třikrát jsme si to ukázali. Mohli byste to už zkusit sami. Dáte se do toho? Držím vám palce.